Na neděli 12. června byla na Vsetínském zámku naplánována slavnostní vernisáž výstavy, která představuje produkci někdejší sklárny ze vsetínských bobrk Bohemia Art Glass. Právě v letošním roce je to 30 let, kdy byla legendární huť založena a 10, kdy svou činnost ukončila. My jsme rádi, že se povedlo vystavit nejenom to, co se týká historie minulosti, vlastně produkce sklárny BAG, ale i to, co souviselo s inspirací, která z této sklárny vzešla. Ať už se jednalo o prostředí, o to mimořádně kreativní prostředí typické pro tuto huť, anebo právě o ten design. Výstavu si nenechal ujít ani někdejší kreativní ředitel BAG, akademický malíř a světově uznávaný sklářský výtvarník pan Jiří Šuhájek, který v huti na bobrkách začal prosazovat originální ateliérové barevné sklo. To jsem nebyl jenom já, kdo to prosazoval, ale já jsem jako mohl to chtít, jo. Ale něco chtít a něco prosadit, to jsou veliký rozdíly. A čili museli být schopní technologové, museli být schopní chemici a lidi, kteří byli schopní to sklo v té formě, jaká vznikala, udělat. A to bylo, a potom ten výtvarník, když už má ty barvy, no tak se to hezky dělá. Na výstavě kromě originálů jsou k vidění i práce studentů Střední umělecko-průmyslové školy sklářské ve Valašském Meziříčí, kteří vytvořili redesign skla BAG. Se studenty pracoval sklářský pedagog Jiří Strnadel, který technologii výroby zná přímo od mistrů z někdejší huti. Já jsem třeba měl to osobní štěstí, že jsem s řadou z těch chlapů, ne přímo třeba na bobrkách, ale na sklářské škole ve Valašském Meziříčí pracoval, že vlastně byli zaměstnaní někteří jako mistři, jako František Lukáč nebo Jaroslav Závorka, kteří vlastně tím, že ty techniky znali, které ta sklárna používala, tak vlastně nějakým způsobem mě je naučili. Takže já jsem byl schopen vlastně nějak, takovým způsobem nějakým základním vidět, jak kterou techniku vlastně docílit, kterého efektu, protože ti studenti neviděli tu výrobu fyzicky, pouze prostě z těch fotografií, že jo, z těch katalogů. A katalogy měl po celých 20 let ve své dikci fotograf pan Aleš Minář. Na výstavě jsou také k vidění fotografie scénografky paní Zlatuše Miller. Huť a skláře v ní zachytila před 28 lety. Ty fotky, co teď vidíte, jsem nazvětšovala teprve nyní, protože nebyl čas. To prostě život byl tak rychlej. To se nafotilo a jenom ty dvě módní fotky jsem udělala. Ten život byl prostě nádherný a byl rychlejší, než abych nazvětšovala ty fotky. Díky paní Miller vznikly i fotografie, na kterých se jako model z produkcí sklárny BAG představil sám akademický malíř a kreativní ředitel Jiří Šuhájek. Výstava, která se připravovala více jak 5 let, bude na Vsetínském zámku k vidění do 11. září letošního roku.